Ahoj, jsem Petr Hudec a vítám vás u dalšího videa. Prosinec je měsíc, kdy se představuje nejméně telefonů v roce. Vlastně jsem ani nečekal, že by se cokoliv představilo. No a nakonec, přece jen tady mám tuhletu perličku, která má předpoklad trhnout rekordy v prodejnosti. Značka Poco je totiž známá útokem na co nejlepší poměr ceny a výkonu. No a v podobě dnešní M3 zaútočila poprvé do hodně nízké cenovky. Pojďte se mrknout na to, jak se Poco popasovalo s produktem za cenu pod 4000 korun. Recenze M3 začíná právě teď. Samozřejmě, čím nižší cena, tím více kompromisů. To je asi každému jasné. No a obecně, pokud to myslíte s používáním telefonu alespoň trošičku vážně, víceméně jsem říkal i poslední dobou, že byste se měli dívat na telefony zhruba nad 5 až 6 tisíc korun, kde je celkem vysoká konkurence a pomalu jeden lepší telefon než druhý. 4 tisíce je ambiciozní laťka, za kterou u M3 dostanete logicky celoplastové provedení s plastovými tlačítky a protože displej je pouze IPS, čtečka otisků prstů je schovaná v bočním tlačítku. Na druhou stranu je naprosto rychlá a spolehlivá. Čím víc pruhů, tím víc Adidas si asi řekli designéři Poca. No a záda vybavili masivním lesklým obdélníkem s hodně výrazným nápisem Poco. Nenechte se ovšem zmást, jde opravdu o obrovský designový prvek, uvnitř kterého se skrývá pouze jeden foťák, který teda doplňuje ještě tradiční 2-megapixový senzor pro rozostření pozadí a 2-megapixové makro. Takové ty dvě čočky do počtu, co dovolí říct výrobci, že má 58 foťáků, ale ve skutečnosti na ně můžete v klidu zapomenout. Na druhou stranu, já osobně zase říkám, jsme v kategorii pod 4000 korun, takže tady se dá asi lecos odpustit a je docela fajn, že Poco si i za tuhle cenu dokázalo pohrát s materiálem zad. I když je, jak jsem říkal, plastový, jde o strukturovaný plast, který vypadá jak palubka ve vašem autě. Samozřejmě se taky tak patlá, ale zas výhoda, že až si budete utírat tu palubku, můžete to vzít pěkně s telefonem při jednou. 6,53 palcový displej má jednu nespornou výhodu. Jde totiž o Full HDčko a to se upřímně v této cenovce sakra hodně počítá. Navíc se nejedná o úplně béčkový displej, i když hlavně ve světelnosti na sluníčku by asi trošičku zabrat mohl. Pravda, rámečky by se daly zmenšit, hlavně na bradě, na vrchu by kapkovitý výřez mohl být taky menší, no ale zase jsme v ultralevné kategorii, takže za mě úplně v pohodě. Já vím, zase jsem prostě narazil na cenu, ale ještě vám řeknu, proč je vlastně Poco M3 tak levné a proč nedokáží ostatní výrobci přinést podobně levný a dobrý telefon? Může za to obchodní model Xiaomi, který poslední dobou výrobce tlačí, co to jde. Dávám hodně levný a atraktivní telefon a výměnou za to musíte prostě strpět určitý nekomfort. Ten se poprvé hodně projevil v našem regionu u Poco X3 NFC, který byl doslova prošpikovaný reklamou. Vy se díváte na reklamu, no a Xiaomi potom zpětně tečou peníze. No a reklamu je doslova prolezlý celý systém. Jednak vlastní aplikace typu správce souborů, optimalizátor a tak dále. A jednak při instalaci jakékoliv aplikace provádí telefon bezpečnostní kontrolu proti závadnosti té dané instalované aplikace. No a šup! A v ten moment vám ukáže další reklamu. Naštěstí všech reklam se dá postupně zbavit, ale zabere to prostě trošičku času při nastavování telefonu. Stačí jen jít vždycky do nastavení a vypnout doporučování obsahu. Xiaomi samozřejmě spoléhá na to, že drtivá většina uživatelů nebude vědět, jak reklamy vypnout a časem se s tímto faktem prostě smíří. Každopádně, vy teď víte, že to jde, a tak za velmi dobré peníze dostanete i zajímavou specifikaci v podobě Snapdragonu 662, 4 GB interní paměti, no a 64 anebo 128 GB úložiště. Za podobné peníze opravdu jen těžko něco u konkurence seženete.
No a pokračovat můžu ještě dál. 5 GHz Wi-Fi, zdířka pro 3,5 mm jack, FM rádio a dokonce stereo reproduktory. Zvuk je samozřejmě plochý, basy prakticky žádné. Na maximální hlasitost chrčí, ale prostě je tu stereo zvuk a to se počítá. Počítejte mimochodem i hodně dlouhou výdrž. Já neměl problém se dostat téměř i na 3 dny díky obrovské 6000 baterce s 18W rychlým nabíjením a nabíječkou přímo v balení. Samozřejmě při větším vytížení spíš počítejte s 2 dny, ale za tohle a navíc s váhou pod 200 gramů rozhodně navíc bod pro Xiaomi. A jen tak mimochodem, jestli máte doma hodně přístrojů a hodně nabíječek, možná by vám mohlo přijít vhod chytré nabíjení od značky Forsmart, sponzora našeho dnešního videa. Třeba 4-portová nabíječka jen za 299, anebo kabel, který obsadí jenom jeden port nabíječce a dobijete s ním najednou hned 3 zařízení. Micro USB, USB-C a Lightning. Link najdete na oba produkty pěkně dole v popisku videa. Když Xiaomi designovali celý zadní prvek modulů foťáků, docela by mě zajímalo, jak u toho přemýšleli. Jestli to není taková snaha o co největší zadní modul, takový easter egg konstruktérům Samsungu, kteří u letošních ultra modelů foťáky doslova posadili na svůj vlastní ostrůvek. A nebo je to prostě jenom dílem náhody. Samozřejmě u M3 nic takového potřeba není, protože v sobě skrývá jenom jeden základní 48-megapixelový objektiv v kombinaci s 2-megapixelovým makrem a 2-megapixelovým objektivem pro rozostření pozadí. Musím říct, že Xiaomi ovšem ve mně zanechal svým hlavním senzorem opravdu velmi dobrý dojem. Na to, že se jedná prakticky o nejnižší základ, nechybí zde ani HDR-ko, ani AI režim a dokonce ani noční režim. Víceméně některé z těchto funkcí nenajdete ani v mnohem dražších telefonech. Za denního světla je výstup na velmi slušné úrovni, nechybí překvapivě ani docela dobrý dynamický rozsah. Barvy jsou tak akorát a jediné, kde to M3 moc nepřehání, je ostrost. Ta je dobrá uprostřed, ovšem ke kraji docela mizí. O to větším překvapením jsou večerní fotky. Na klasický režim samozřejmě extra nic moc nedostanete, ovšem noční režim dokáže světla dobře skorigovat a výsledek je na svou cenu hodně pěkná fotka. A skorigovat mám na mysli ve tmě hodně vytáhnout, dynamické scéně zase hodně stlumit a vytáhnout naopak stíny. Sami vidíte, jak v téměř tmavém parku se hezky vytáhlo světlo a zase v tmavém prostředí vytáhly stíny, aby vývěsní štít hospody nebyla jen bílá mazanice, ale normálně čitelná cedule. Na 4000 telefon prostě pohoda. Samozřejmě, chyb najdete spoustu. Už zmiňovaný problém s ostrostí v rozích, zašuměná obloha, neostrost v jednotlivých plochách a tak dále. Podívejte se ale i na večerní fotku na náměstí Míru, bez nočního režimu a s ním. Na kostel a vánoční stromek bez nočního režimu a s ním. No, čert vem, dlažební kostky vpravo. Za mě, ale na noční režim na 4000 telefon prostě krásná fotka. Pokud se rozhodnete fotit detaily, narazíte možná na problém s poměrně velkou minimální ostřící vzdáleností. Tu samozřejmě můžete kompenzovat 2-megapixelovým makrofoťákem, no ale počítejte právě jen s 2 megapixely, no a daleko horší světelností objektivu. Často pak přijdete na to, že lepší je digitální výřez hlavního foťáku, než prostě fotit makrem. Kde se hodně v našich končinách nasmějete, je výstup ze selfie foťáku. Jestli je vám 15 nebo 70, můžete se těšit na dokonalou pleť, protože v základu je úroveň vyhlazování pleti nastavená hodně vysoko. Pokud nechcete vypadat jak 15-letý teenager i ve středním věku, rozhodně doporučuji tuhletu funkci vypnout. U videa umí telefon natáčet ve Full HDčku při 30 snímcích. Samozřejmě chybí v sebe menší druh stabilizace a taky ideální zapojit gimbal a nebo mít hodně stabilní ruce.
u takhle levného telefonu musí být každému jasné, že kompromisů najde asi zhruba 6 půlek. Tady jich je ale překvapivě strašně málo. Za ten největší považuji paradoxně vlastně jen, možná pro někoho, absenci NFC pro bezkontaktní placení, ale hlavně systém pro lezlý reklamu. Bez něj ale by zase konec konců tak levný telefon asi ani nevznikl. Když si ovšem reklamu šikovně vypnete, myslím, že za svou cenovku nemá Poco M3 prakticky žádnou konkurenci. Vemte si, že za 4000 najdete u konkurenčních telefonů často ještě micro USBčko, jen HDčkové displeje, hodně obstarožní hardware v podobě slabých MediaTeků nebo čtyřkových Snapdragonů, 2-3 GB operační paměti, často jen 32 GB úložiště, dokonce ještě s EEMC, žádné UFSko, no a pokračovat bych prostě mohl až do nekonečna. Poco M3 se začíná prodávat už příští týden ve 3 barevných provedeních. V 64GB variantě potom jej seženete za 3990, no a 500 si připlatíte za 128GB variantu. Link samozřejmě najdete zase dole v popisku videa. No schválně, co říkáte tomuhle Pocovi? Napište mi to dolů do komentářů, no a můžeme to tam spolu rozebrat. Já vám hrozně moc díky za sledování, mějte se krásně, určitě se do Vánoc ještě uvidíme a tím pádem zase čau u dalšího videa.